Hádejte, kdo se vrátil na YouTube. To normálně neuhodnete. Ahoj, vítejte zpátky na mém kanále po kratičké pauze 9 měsíců. Myslím, že to tak je. Hrozně moc z vás se psalo o videa, hlavně v té poslední době, a tak jsem si řekla, proč ne, stejně je teď hnusný počasí, takže proč občas nenatočit nějaký video, zvlášť u věcí, které se třeba špatně fotí, jako jsou spotřebované produkty a tak. Každopádně, jestli máte radost z toho, že by byly zase další videa, dejte určitě like, abych viděla, jestli to má vůbec smysl. V dnešním videu rozbalím PR balíčky. Vezmu to úplně random, to, co mi přijde pod ruku, a řeknu vám i nějaký první dojmy, který z té věci mám. A rozhodně to nebude jenom kosmetika, spíš kosmetika bude jenom okrajové a mám tady spoustu jiných zajímavých věcí dnes. Pane bože, ty vlasy. Jako nevěřili byste, jak je to těžký se po 9 měsících vrátit na YouTube a začít natáčet. Já jsem si jenom kameru a světla natáčela asi 2 hodiny a stejně to mám blbě, jak tak koukám. Já z těch vlasů zešilím, tyjo. Ach jo. A začnu tady tou řasenkou, která mi přišla od Urban Decay. A je to řasenka Troublemaker, která má velkou, bych řekla teďkon, popularitu, ale ne v úplně tom nejlepším slova smyslu, protože i za mě je to troublemaker. Jako ta řasenka by měla dělat extra dlouhý řasy a tak dále. Nicméně, jestli máte rádi hodně výrazní řasy, takový jako až slepený, já to třeba miluju, takže a nestydím se za to, tak tahle řasenka vám asi vyhovovat nebude, protože je hrozně na těch řasách nenápadná. Dělá to jenom takovou jemnou vrstvičku. Takže aby vůbec bylo něco vidět, tak musíte namíst třeba 150 vrstev, nebo ne 150, ale prostě minimálně 5 vrstev, aby něco bylo vidět. Takže já za sebe dávám řasence Troublemaker palec dolů, protože pro moje řasy to prostě není. Jednou jsem se s ní namalovala a fakt se podle mýho názoru nepovedla. Další balíček tady mám Body Shop a je to minitka halloweenská, která přišla v takovém krásném obalu. A já musím říct, že ještě tady teda byly nějaký, to jsou asi jako masky na obličeji. Teda na hlavu, ježiš, já to jsme nebudu radši dávat. Ale je to nějaká sprchová, asi tohle ještě lepší, tyjo. Je to sprchová čepička, si myslím teda. A potom ještě kromě sprchové čepičky, tady jsou to členky, které jsou proti tomu, aby vám lezly vlasy do obličeje, když děláte nějaký skincare rituály a podobně. Každopádně, tady mám Vanilla Pumpkin Shower Gel, což je a nádherně voní. Je to vanilková vůně, říznutá něčím kořeněným, takže jestli máte rádi třeba čaj, chai latte a podobně, tak tohle myslím si, že vám bude strašně vonět. No a potom tady mám tělový máslo. Víte, že já tyhle tělový másla, že jsou moje nejoblíbenější vůbec. A tohle, no tak to je absolutní sen. To teda, troufám si říct, že tohle je jedna z nejpovedenějších vůní vůbec. Já mám ráda takhle na zimu takový sladčí vůně, takový, že člověka tak jako nakrmí, nebo to zní debilně, že jo. Takový, no trochu perníkově to voní. No, absolutní úžas. Tohle se koupím do zásoby, protože je to limitka a myslím si, že bude asi brzo vyprodaná. No fakt krása, krása, krása. Tohle se povedlo. Další balík, na který se trhám, je přišel z e-shopu ProBio. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem dost jako změnila životní styl, stravování, že jsem začala cvičit, běhat, když teď moc neběhám po té nemoci. Hodně jsem změnila stravování, to je teda fakt.
A když tak o tom někde natočím samostatný video, kde by vás tohle téma zajímalo. A teď se joknem, co mi teda poslali, nebo co mi přišlo z e-shopu Probi. Mimochodem, doufám, že se máte dobře. I když z mnoha z vás si píšu na Instagramu, takže mám přehled o tom, jak se máte, ale dlouho jsme se neviděli, že? Takže se ptám pochopitelně. Tak, tak to je super. Hned na vrchu balíčku, teda z Probio, jsou recepty, což je perfektní. A jsou tady recepty pochopitelně s využitím těch potravin, který jsem si objednala. Takže jsou tady nějaký zelený závitky s mungetem, jestli to je dobře, polévka minestrone z dvou zrnky, pohankový chléb, no a je toho hodně, takže to jako kladný body u mě za ty recepty, to mi přijde jako super nápad. A potom jsou tady naše novinky. A to jsou zřejmě nějaký noviny, který vydává tenhle ten e-shop. No a teď je tady milion tady těch, nevím ani jak to mám nazvat, a nevím nikdy, kam s tím. Kdybyste viděli, kolik já likviduju doma v obalu a krabec, samozřejmě ekologicky likviduju, ale je to masivní množství. První věc, která tady na mě volá směsně, je tahle ta čokoláda. Je to čokoláda s mátou, hořká čokoláda, bez lepku a bez vajec. Jsem zvědavá, jakou bude mít chuť, se tím jsem ji teda neměla. Ještě bych chtěla říct, že tahle ta značka Probio se prodává v Albertech. Dodávají tam různé věci, takže asi je znáte. Na tom e-shopu mají podle mýho názoru jako větší sortiment nebo kompletní sortiment. Tak. To nechci dát na zem. Víte, že miluju zázvor, takže jsem si objednala kandovaný zázvor v cukru, který má úplně úžasnou chuť, já ho miluju. Nevím, jestli to má i nějaký zdravotní účinky, možná na trávě, takhle v sušení podobě, ale na takový celkový prohřátý organismus si myslím, že je to super teď na podzim a v zimě. Potravina, kterou se snažím teď eliminovat hodně, nebo potravina, složka, je lepek. Lepek jsem úplně nevyřadila, ale zase jako nechci ho dávat ani sobě, ani vůbec toho vařit zbytečně. Takže jsem si objednala ječnou mouku celozrnou jemně mletou. S tou ječnou moukou se dají údajně i zahušťovat polívky a omáčky. A tady píšou, že jsou z ní ty nejlepší nadýchané lívance. Tak to jsem zvědavá. Ječná mouka. Už si teda nespomínám, kolik to stalo. Vím, že byla docela drahá ta ječná mouka, že to není nic extra levného. Na druhou stranu, kolik mouky člověk spotřebuje, že jo? Já třeba úplný minimum, jako na vaření. Kdo by neznal Aino risotto z Insta Stories, že? Takže jsem si objednala tady tu rýži arborio kulatou, protože na risotto musíte mít v ideálním případě tu kulatou rýži arborio. Uvidíme, jaká bude. Její 500 gramů byla levnější než bio rýže v DM-ku. Uvidíme, která z nich vyhraje. Insta Stories určitě znáte taky polívku z červené čočky, takže tady je červená čočka, tahle ta malinká, která má tu výhodu, že je strašně rychle uvařená, je zdravá a dej se z ní dělat i saláty. A věc, na kterou se hrozně těším, jsou tyhle ty těstoviny z červené čočky, teda z mouky, které jsou pochopitelně bez glutenu, bez vajec, neobsahují sůl a mají vysoký obsah proteinu, což je logický, protože luštěniny obsahují hodně proteinu. Uvidíme, jaký budou chuťově. Ale je pravda, že těstoviny jsou potravina, kterou jsem skoro úplně vyřadila ze svého jídelníčku. Takže uvidíme, dám vám vědět, jaký to bude. Protože se blíží Vánoce a bude hodně pečení, objednala jsem ještě mouku špaldovou, celozrnnou, jemně mletou. Myslím si, že se s ní dá nahradit asi běžná pšeničná mouka. Možná mi dejte vědět třeba v komentářích, jaký máte třeba vy zkušenosti tady s těma náhradníma alternativama k běžným pšenici. Bože, já snad
Nemůžu se nějak vyjádřit dneska. Určitě taky víte, že skoro každý den snídáme kaši z vloček ovesních a objednala jsem na zkoušku bezlepkové vločky. Uvidíme, jakou to bude mít konzistenci, dám vám potom vědět. Ale vločky milujeme a jsou hrozně zdraví a dají se používat i třeba na zahuštění polívky, tak uvidíme. Potom tady mám chléb 6zrnný s červenou pšenicí a 2zrnkou. Chléb teď kupuju jenom žitný. Výjimečně koupím něco s pšenicí, ale spíš žitný. Takže jsem si říkala, že zkusím doma upéct chleba, i když času je málo, ale zkusím to. No a potom tady mám ječné lívance s ovesnými vločkami. Uvidíme, jaký to bude. Recenze byly super, takže mám o tom dát vědět. Další věc, kterou jsem si objednala, je olivový olej, protože mám docela problém třeba v obchodech, v supermarketech sehnat olej, který by mi chutnal, protože bohužel jsme se zmosali v Řecku, odkud jsme si olej přivezli a když nám došel, tak je hrozně těžký sehnat fakt jako olej, který by se mu vyrovnal tomu řeckému. Takže uvidíme, jaký bude tady ten, protože mám od lékaře předepsané červené víno. Jsem si objednala červené víno Veritas Acolon 2015 výběr z hroznů. Já nejsem žádný znalec vína, já skoro nic nepiju, ale to červené víno, když už, tak mám radši určitě než bílý víno. To bílý víno je na mě moc takový kyselý a necítím se po něm dobře. Takže uvidíme, mělo by to být pěstováno podle bio zásad. Tak jsem zvědavá, jako to bude mít chuť. Takže vůbec nevím, co jsem si objednala. Jo, já už vím. Já jsem se úplně lekla, že je toto pohankový kafe, který už nepiju, ale nyní jsou to fazole. Milujeme fazole, hlavně teda červený fazole a tyhle ty bílý fazole já používám do polévky minestrone a určitě chci ještě najít nějaký další recepty, protože ty luštěniny určitě jsou zdraví a jsou i dobrý, prostě nám chutnají. Poslední věc, kterou jsem rozbalila, jsou červené fazole. Ty asi taky znáte z našich Insta stories, protože dávám docela často do salátu, jsou zdraví. Asi mám radši než bílý fazole. Určitě si myslím, že ty luštěniny je dobrý kupovat v biokvalitě. Připadá mi i chuťově, že je v tom docela velký rozdíl. Balíček, na který se úplně nenormálně těším, je Laša. Doufám, že to otevřu. Nikolka přejmenovala Laš na Laš tak moc. K tomu má vztah, že vždycky říká, vykoupíme se v Lašíku. Tady je vzkaz od PR, za který moc děkuju. A vrháme se na balíček. Vždycky tam bývá spousta tady těch pěn, ale ty pěny jsou rozpustní ve vodě, oni se úplně rozpustí a zmizí. Mám tam, asi je to dárkový balíček. Ježiš, to bude bordel. No, co už. Přijdete mi někdo uklidit. Ha, tak. Ježiš, to je rozkošný. To je roztomilý. Jdeme se to otevřít. A je to pravděpodobně zabalený v šátku. To asi znáte, tady tu vychytávku Laší. Sorry, ale tu šňůrku musím přestřihnout, protože to bych tady byla ještě 3 hodiny. Tak. Takhle to zabalený. Je, a teda fakt je to krásný, krásný. A ta vůně, tyjo. Jak takovýhle kraviny dokážou člověku zpříjemnit život, že jo? Co myslíte? Mně teda určitě. I když je pravda, že je to docela drahá sranda. Tak a v balíčku mám kočičí hlavu. Dneska je to samá kočka. Voní? Voní trošku jako snowfairy, ale ne tak sladce. A cítím v tom malinko jako náznak máty. Takže bych řekla, že je to taková snowfairy light, která obsahuje i náznak máty, ale možná se pletu. Ale
Jestli něčemu věřím, tak je to můj nos. Další věc z balíčku je sprchový gel Lord of Misrule. Jestli to čtu dobře, teda nevím. Nevoní to moc. Je to taková slabší vůně. Bych řekla trošku jako fakt, že jako jehličí. Ale uvidíme, co to udělá ve sprše. Některé ty vůně se rozvoní, až když se spojí s vodou. Poslední je balistika. Šedivá. O, tak to je krásný. Tohle je perník a žvíkačka, bubblegum, ale s takovým jako velmi decentním provedením. Je to sladký, ale není to moc takový křiklavý. Jemný je to. Dám vám vědět, až se vykoupu. Každopádně tahle limitka se mi moc líbí. Kočičí. Poslední balíček, který tady mám a je v něm i něco pro vás, je z e-shopu Esoria, na který se teď spolu vrhneme. Je to e-shop, já se bojím, že se stříhnu do ruky, když takhle koukám do kamery a rozbaluju úplně. Každopádně v tomhle e-shopu prodávají kabelky, hodinky a hodinky. Některý z nich se mi moc líbí, takže když mě oslovil, jestli si nechci něco vybrat pro sebe a do soutěže pro vás, tak jsem řekla, proč ne. Taky jsem se rozhodla, že ty videa už budu trochu méně stříhat oproti tomu, jak jsem je prostříhávala dříve, protože za A to žere šíleně času a za druhý si myslím, že prostě hod se občas přeřeknu, nejsem profesionální moderátor a tak. Mluvím s váma prostě tak, jak bych mluvila s kamarádkou a hotovo. No, takže tady je papír v tomu a je to krásně zabalený, vypadá to jak nějaký parfém. Tohle budou hodinky asi. Ježiš, to je ale krása. Tak tohle jsou hodinky. Doufám, že to bude dobře vidět. Mají bejžovej. Ty hodinky mají bejžovej pásek, takový jako narůžovělý. Je to taková studená bejžová. A rose gold ciferní. Takhle vypadají. Já se zkusím teď dát na ruku, abyste to viděli. Bůh. To video bude šíleně dlouhý. Ale tak chtěli jste video, tak prostě budete mít dlouhý video. Můžete se když tak pustit na dvakrát, že? No. Jú, ale myslím si, že jsem se dala v obráceně, ale no. Myslím si, že mi služí. Proto jsem si je vybrala. Ale vypadají hezky, opravdu. Já přiznám se, mám radši větší hodinky. Jako na sobě. Klidně pánský. Proč ne? Mně připadá, že to ty větší hodinky, že dělají takovou drobnější ruku. I když to zní nelogicky, ale je to tak podle mě. Takže, takhle to vypadá. Mně se teda strašně moc líbí. Strašně moc. Já už jsem snad 10 let neměla hodinky na takovýhle zapínání. Kožený. Hodinky s takovým koženým páskem. Vždycky jsem měla kovy. A je to příjemný. Jsou takový lehonký na ruce. Takže myslím, že už je nesundám. Nebo budu muset. Protože musím sloupnout tu folii. A nedávno jsem viděla v Zoelinem videu, že sloupávala něčeho folii. A přišlo to hrozně uklidňující. Takže já tady teď taky sloupnu folii. Hotovo. A tak se samozřejmě nastavím. A mám z nich radost. Fakt se mi líbí. Vytahuju teď krabici, která vypadá fakt luxusně. Má to krásný logo. A podíváme se teda se vnitř. Měla by tam být kabelka. Ty bláho, kde se to otevírá? Mě klepne. Wow, tak to je fakt krásný. Jako velice elegantní a takový vychytaný to je. Tak se mi to líbí.
A v krabici je taková černá kabelka, kterou jsem vybrala proto, že na ní není logo. A je to taková klasika. Takže doufám, že to rovnou nedostříhnu. Víte, co je nejhorší? Koukat na sebe na tom malý obrazovce. Ach jo. Tak. Takhle to vypadá. Je to velikost, do které asi teda A4 nedáte, nebo ne asi, určitě se tam A4 nevejde, tak aby se nezmačkala. Ale jsem překvapená, že to vypadá fakt kvalitně. Já jsem se upřímně bála toho, že to bude šum. Řeknu to upřímně úplně. Ale když se dívám i na to, jak je to šitý, tak to není šit. Je to fakt kvalitní. No, podívejte se na to. I ta podšívka je hezky do toho všita. Takže samozřejmě nevím, co to udělá, až se to bude nosit nějakou dobu. Ale líbí se mi. Tady je teda logo, který je tak jako jemně vlisovaný do toho. Myslím si, že to bude v pohodě. Ještě tady měla být peněženka, ty, kam jsem to dala. Bože, kdybyste viděli, jak to tady vypadá teď kolem mě. To nechcete uklízet. Bych řekla pravdu, měla tady být ještě peněženka. A já prostě tu peněženku nemůžu najít, ten balíček. Což mě štve, protože zrovna tu peněženku jsem pro vás měla do soutěže. Takže. Nebojte se, já ji určitě najdu, ale mně fakt chodí tolik balíčků a zásilek, že malý balíček někam jako může zapadnout. Takže sorry. Pokud bych nenašla peněženku, tak dám do soutěže buď hodinky nebo kabelku. Dejte mi prosím vás vědět, jestli se vám takovýhle formát videa líbí. Já nevím, já osobně jako to mám ráda. Hrozně ráda koukám na rozbalování PR balíčků nebo na holeho obecně. A doufám, že tohle video třeba i potěšilo vás. Jestli jo, určitě vás prosím o lajky, protože po tak dlouhý pauze si myslím, že oznámení o novém videu asi nepřijde všem odběratelům. A ty lajky pomáhají tomu, že to video se častěji objevuje potom v navrhovaných videích. Takže mějte se krásně a doufám, že se uvidíme u příštího videa. Čau!